Přátelé, vítejte v druhé části rozhovoru s Karlem, českým nacionalistou a bojovníkem na Ukrajině. Karle, vítej. Ahoj, Pavle. Karle, prosím tě, už jsme to minule rozebírali docela dopodrobna a teď to rozvedeme. A sice tvé vidění blízké budoucnosti v Evropě, nebo Evropy, jako kulturně civilizačního celku, vzhledem k tomu, nebo s ohledem na to, co se děje na Ukrajině, jaká válka, koho proti komu tam probíhá. Ty jsi zde několikrát vyjádřil obavy, že pokud Ukrajina padne, teď to trošku zjednoduším, tak je s námi konec. Strašíš stejně jako pan prezident Pavel, jako bývalý premiér Fiala, jako paní von der Leyenová, naše eurounijní regentka a podobné politické, z mého pohledu, kreatury. Zastáváš jejich názory, zastáváš jejich postoje, patříš k nim. Co si mám o tom myslet? No, já straším ještě víc, popravdě. Nejsem tak optimistický jako vyšší jmenování, které si tady uvedl. A myslím si, že situace je mnohem vážnější, než jak připouští naše politické špičky. Samozřejmě já neumím číst z kavové sedliny, neumím číst zvěst, budoucnost a takhle, ale tak, jak se na to dívám já, tak mám obavu, že se na nás hřítí na něco, na co nejsme tak úplně připraveni. Co to je a proč se to na nás řítí? No, co to je? Je to východní horda, která je momentálně na Ukrajině. Je to důvod, že vlastně ruský car nemůže ukončit jen tak válku a potřebuje domácímu publiku prodat nějaké vítězství, nějaký hmatatelný cíl, který by mohl dobít. A myslím si, že ruská vojska prostě potáhnou dál. Že tohle Ukrajinou rozhodně neskončí. Jaký je z tvého pohledu ten další možný vývoj ve světle toho, co jsi zažil a jak jsi tu situaci tam navnímal? Další možný vývoj já bych vsadil. Já si myslím, že první na ráně jsou momentálně pobaltské státy, kde je velká ruskojazyčná menšina, které jsou jak kdyby historicky spjaté s ruskou rozpínavostí. A myslím si, že je to takový snadný cíl, který by se dal prodat domácímu publiku v Ruské federaci. Takže se domníváš, že by mohlo to Putinovo tažení pokračovat přes Pobaltí? Ano. Doslova tak. Myslím si, jak se tady rádo mluví, že ruská armáda je vyčerpaná a takhle. My pořád zapomínáme na lidské zdroje v Bělorusku, na zahraniční žoldáky, kteří bojují na ruské straně, které jsou fakt 10 000. A s tím, co se momentálně děje na Blízkém východě kolem Iránu, tak si myslím, že jedinému, komu tohle nahrává do karet, je právě kremelský režim. V jakém směru? Vysvětli to. No, všichni víme, že jsou problémy s ropou, se zemním plynem a takhle podobně. No a to jsou přesně ty komodity, které drží ruský režim nad vodou, kterého má dostatek, který vyváží do světa a z kterých financuje jako vlastně svoji dobyvačnou válku. Takže já si myslím, že to, co se momentálně děje, tak ruský režim může jenom finančně nakopnout a Evropu oslabit v tomhletom duchu. V jakém stavu si myslíš, pokud hovoříš o oslabení Evropy, síla Evropy jako kulturně civilizační jednotky v současné době? Jaká je síla? Je Evropa silná, takhle, ať už duševně, psychologicky nebo i vojensky. Jak ty vidíš stav síly Evropy jako kontinentu, jako kulturně civilizačního prostoru teď, jak tady sedíme? No, já bych rád řekl k tomuhle, všichni spolíhají na to. NATO je prostě
takový ten tygr, který nás má zachránit. V tom by se vyjadřil tak, že čistě dle mého názoru se NATO rozpadlo a ještě nevystřelil ani jediný voják prostě. Když si vezmeme to, jak hovoří přední představitele členských států v NATO, ať už Slováci nebo Maďaři, kteří otevřeně deklarují, že nebudou bojovat s nikým, že prostě když přijdou Rusové, tak ukážou, tamhle je Praha, tamhle je Vídeň, nalijou jim borovičku, dají jim maďarskou klobásku a pošlou je dál na západ. Když vidíme bombardování Iránu vlastně už evropského území, ať už to byly rakety do Turecka nebo na Kypr. Nebo na území NATO, jakoby. Na území NATO. Minimálně NATO v případě. Kdy vlastně nepadlo ani slovo o nějakém článku 5 NATO. Takže to se přišlo mlčením. To se přišlo velkým mlčením a samozřejmě Moskva tyhle nálady sleduje a vyhodnocuje je. No a já si myslím, že dáváme docela takový jasný signál, co by se mohlo stát, kdyby Vláďa zkusil svoje dobrodružství prostě na Pobaltí. To je takový můj názor. Značná část protirežimně naladěných Čechů, kteří mají bohužel tendenci přiklánět se k Putinově režimu, jako jakési autentické opozici vůči tomu, co oni do značné míry právem kritizují, tak jak ty bys hodnotil, nebo jak ty vidíš, vlastně jejich připravenost bránit svoji zemi v případě, že bude napadená touto silou, které oni v současné době fandí. Domníváš se, že by tuto část národa, a bohužel těch takzvaných putinistů je v mnoha nebo v ostatních národech Evropy velké množství, že by je přijali ti Rusové, nebo jak ty to nazýváš, ta horda, že by s nima kooperovala, že by se nějakým způsobem začlenili do toho tažení, nebo jak si myslíš z toho, jak ty to vnímáš a vidíš, co by nás čekalo v rámci toho našeho národa, protože a vůbec i ostatních evropských národů přidali by se k ním, bránili by svoji zemi, ten svůj Liberec, tu svoji Ostravu, to svoje Brno. Jak by to bylo podle tebe? No, zhruba dneska jsem četl zajímavý průzkum, v kterém vyšlo, že Českou republiku by bránilo 30% obyvatelstva v odvodovém věku, což mi přijde katastrofické celkem. Naše armáda má necelých 30 000 vojáků a při tom, jaké ztráty je schopná způsobit zkušená ruská armáda, je tohle velký problém. My jsme asi všichni slyšeli o cvičení vojáků NATO s Ukrajinci, kteří de facto rozebrali na součástky. Bohužel to takhle dopadlo. Ukrajinci rozebrali vojáky NATO na součástky a stejně tak to dopadlo v námořní bitvě, kdy vlastně měli potopit nějakou fregatu a námořníci z té fregaty si to ani nevšimli. Stejné zkušenosti mají Rusové, proto se tam tak dlouho přetahují mezi sebou. Jo? Nám hrozně dlouho trvá, si myslím, aplikovat prostě tu ukrajinskou praxi do našeho systému, ať je to kvůli peněz, kvůli financí, je to kvůli byrokracii. A zkrátka nemyslím, já nejsem česká armádě, já nemůžu říct, jaké změny se tady udály nebo neudály, ale to, co zatím vidím, tak si myslím, že na konflikt takového rozsahu, takové velikosti s takhle zkušenou armádou nejsme vůbec připraveni. To je ale ta vojenská otázka. Dobře, ale co ta morální? Na tu jsem spíše cílil. No morální, když svémeš 30% obyvatelstva, jestli ještě než se vystřelí, tak řekne, že prostě bude bojovat a 70% řekne, že ne, tak máš si myslím docela problém s tím obyvatelstvem. Takže můžeme se dohadovat, čím to je způsobeno, ale 70% je prostě velký problém. No. Tak bych to nazval já. Co to může změnit z tvého pohledu? No v rychlém horizontu času si myslím... My tady máme problém, který vznikal desítky let, kdy liberálové a socialisti de facto zrujnovali armádu v
jakýmkoliv evropském státě, kdy udělali tyhle skupiny se slova národ de facto vulgaritu, kdy jakékoliv projevy nacionalismu byly tvrdě potlačovány a byly brány jako něco, co patří na okraj společnosti. No a teďka jsme ve chvíli, kdy chceš po těch lidech, aby v sobě nějaký nacionalismus probudili a bojovali za tu danou zemi. Putinisté ale říkají, že jsou vlastenci. No, tak já doufám, že se potom uvidíme v první linii, když jsou vlastenci. Takhle bych to viděl já nevím. Je rozdíl být vlastenec, mávat vlajkou někde na setkání tamhle trikolory a podobných bláznů, anebo prostě být vlastenec a skutečně žít pro ten národ a být ochotný zemřít, pokud o něho jde. No, když se na to... Já jim nechci křivdit těm lidem, ale už z toho, že to jsou obvykle lidé, kteří právě fandí Moskvě a fandí Rusku, tak si nemyslím, že to by byli lidé, kteří by za tuhle zemi umírali. Proč si myslíš, že jim fandí? Nebo že fandí Kremlu, že fandí Putinovi, že fandí Rusku? No tak já myslím, že takoví ti politici z SPD, trikolory a takhle jasně deklarují, jako co chtějí. Dobrá, někdo to možná neřekne nahlas, hlasitě, ale jednají celou dobu zájmu Moskvy prostě. To je můj názor na tohle. Celou dobu to jsou koně Kremlu. Teď mluvíš úplně stejně jako mainstream západní. Nejsi jejich agent? Sorosovi dolárně ještě nepřišli. Ne? Byl bych rád, ale to nejsem agent, ale je to tak prostě. Tyhle partaje si myslím, že jsou dělané čistě na to, aby... Takhle. Rusové mají víc než 100 let zkušenostmi s rozšiřováním revoluce ne Evropy, do světa prostě. To jsou lidé, oni možná, jak jsi říkal, oni možná neumí vyrábět auta, oni možná neumí vyrábět počítače, oni možná neumí vyrábět moderní tablety, ale co umí? Umí manipulovat s lidma. To umí prostě bezvadně. To se ukázalo na Ukrajině, ukázalo se to 10 let předtím, vlastně vyváželi bolševickou. Jediné, co Rusové vyváželi, to byla bolševická revoluce do světa. Jo? Tohle oni umí prostě. Umí využívat lidských nálad v té společnosti. Umí využívat prostě toho plnutí mezi těmi ukrajinskými uprchlíky a starousedlíky. Umí prostě manipulovat s veřejností a dostat ji tam, kam chtějí. Chtějí dostat do stavu prostě, kdy si člověk řekne, což je paradox, když si člověk řekne v České republice, mě tenhle stát nic nedal, já bych za něho nezemřel. Český stát vám nic nedal, teď se omlouvám, obracím se k tvým divákům. Žijeme v zemi, kde hovna splachujeme pitnou vodou, kde máme zdarma zdravotnictví, školství, kde máme špičkové dálnice, bydlení, já nevím co všechno. Já myslím, že stát nedluží nám, ale my něco dlužíme jemu. To je můj názor na tohle. A je mi jedno, jaká vláda tam je nebo není. Vláda se vždycky dá vyměnit, ale tohle je naše zem a myslím si, že bychom za ní bychom vždycky měli stát prostě, aby být připraveni dát cokoliv. Čili ty by si do toho zákupu šel tak, jako si šel za cizí, ani ne vlastně v úvozovkách za cizí národ, ale evropský národ do zákupu, tak by si za něj šel, zní to trošku hloupě ta otázka, všichni víme asi, jak odpovíš, i za ten svůj národ, kdyby to nebezpečí bylo před Ostravskem, když to řeknu takhle. No, nebo je to překvapení, asi moje odpověď, ale samozřejmě, že ano. A dovedeš chápat čistě teoreticky, vím, že jsi proti tomu, jistě, ale dovedeš chápat ty lidi, kteří ochotně nejsou? Upřímně ne, Pavle. A je to z toho důvodu, takový postoj by se mohli zaujmout my. Já, který prostě byl vždycky prostě házený na kraj společnosti jako extremista, kterého vyhodili z práce, jo? Kdybych tady vyplakával, prostě mě se stalo... V minulém díle jsme říkali, že vlastně že tě vyhodili z armády, ty si chtěl být v armádě. Přesně tak.
Kvůli takzvanému extremismu. extremismu. Nepohodlné názory Přesně tak. pro tento stát. Tomuhle samému samozřejmě čiliš ty v jiné formě, jo? Kolik ti hrozí let za vydávání knih? 12 let za vydávání knih v 21. století, aniž bys někoho zabil, znásilnil nebo udělal jinou špatnost. Taková je realita demokratického státu. Takže taková je realita demokratického státu. Nicméně tady sedíme a já si myslím, že ty bys šel asi taky bojovat za tuhle zem. Nebo se pletu? Nepleteš se. Nepletu se. To jsem si myslel přesně. Takže já si myslím, že... Ne, protože mě je jedno, v takové situaci by mi bylo jedno, kdo tam zrovna sedí, protože já jsem ho tam nedosadil, ale ty priority by se radikálně změnily. Já bych určitě se nezúčastňoval, a to zas pozor, nějakých zahraničních misí v rámci NATO, v rámci něčeho takového, protože prostě tam je zajímavý plát a potřebuji hezkou kariéru, nebo to v žádném případě ne. Já jsem odpůrcem současného režimu, který má globální rozměr, ale pokud by jsem na naše území, ale zase v podstatě trošku musím ti dát, trošku to musím extrapolovat ještě na ty tvoje motivace na Ukrajině. Na území asi kdekoliv v Evropě, no právě, to cizí neevropský element, a v tom se absolutně shodujeme, že Ruská federace není z etnokulturního pohledu evropský stát. To je multietnický, multirasový konglomerát. A na té Ukrajině jsme to viděli, to nejenom Kadyrovci, ale všichni ti šikmoci tam jako čistokrevných, krásných slovanských Rusů, jo, v těch krojích, v uvozovkách, jo, jak to vidíme ta propaganda, která to tlačí, tady ten neoslovanismus a krásní bílí lidé, jo, tak nic takového tam není. Je to největší islámský stát v podstatě na území Evropy, s největší islámskou komunitou, to v úzovkách Francie a Německo dohromady je proti tomu nic, nebo Británie ještě. Tak tam by pro mě přestávala legrace a lhostejno, protože já bych, a to bylo to, co jsi v tom prvním díle vlastně říkal, já bych to asi viděl stejně. Já bych tam nešel za Petra Pavla, já bych tam nešel za von der Leyen nebo za Zelenského jako na Ukrajině, ale šel bych tam za ten svůj národ a za jeho území. Když to řeknu tak, jak to mluvíš, jo? Dobře chápu, že jsi s Majou Magatem kamarád. Je to tak. Je to tak. Takže v případě, že bude napadené Slovensko, on ti bude volat, že tam dopadají rakety, lidé tam umírají a takhle, tak ty mu asi neřekneš, no tak to nějak vydržte. To není moje válka. To není moje válka, já se připojím, až oni budou na Moravě. Jinak se mě to netýká. Až přijdou u Jablunkova, až budou, tak potom se nějak začnou něco dělat. Tahle přeci to nemůže fungovat, tohleto. Je Evropa prostě, my jsme jedno rasa, můžu říct? Ale samozřejmě, že můžeš. Jsme jedna rasa a prostě... Ty jsi tady inkognito, ty z toho problémy nebudeš, ale to je ještě v pořádku. Nesmíš hanit jiné. Nehodlám hanit jiné. Svoji rasu. Ještě pořád v roce 2026 můžeme alespoň chválit. A můžeme se k ní hlásit. Rozhodně nehodlám hanit jiné rasy nebo kultury, nic takového nehodlám dělat, ale prostě miluju tu svoji a pro její přežití jsem ochotný udělat cokoliv. Takže v rámci svého světonázoru, kdyby něco takového se dělo ze Španělska směrem do Evropy, nebo kdyby Turci že jo, už jsme to tu měli v historii několikrát, že by se rozhodli na výpravu do Evropy, nebo ten multietnický konglomerát z východu, kdyby se rozhodlo jít dál, tak zkrátka dobře si opět v poli. Když Španělé vyhlásí rekonkvistu, tak si vezmu baťůžek a půjdu se podívat do Španělska. Řeknu to takhle. Rozumím. Ta současná situace je taková, že už tady týdny probíhá dosud nevídaný konflikt, kdy Izrael napadl Irán. Pohotově se k tomu přidali USA a z mého pohledu se snaží zatáhnout do tohoto konfliktu i evropské země svoje spojence. Ty jsi tady také hovořil o tom, že vidíš rozpad NATO ještě bez prvního vystřeleného náboje. Tuto myšlenku prosím tě trošku rozveď. Proč si to myslíš, na základě čeho a jaké to bude mít důsledky vzhledem k tomu, čeho ty se z východu obáváš? No já si myslím,
Můj názor na západní společnost je takový, že když vezmeme v úvahu epidemii znásilnění, teda probíhá na západě Evropy. Myslím, že se shodneme, že opravdu půjde o 10 000 žen, mladých slečen, možná dětí. Bez pochyby. Bez pochyb 10 000. Jsou to 10 000 matek, něčích sester, něčích manželek, přítelkyň, dcer, nevím, jestli jsem to teďka říkal. 10 000 žen, které tohleto utrpěly a nenašel se jediný muž na západě, který by udělal nějakou, řekněme, nerozvážnost, který by nezareagoval nějak emotivně, který by, dejme tomu, nechci nikoho ničemu vybízet, ale třeba nevzal spravedlnost do vlastních rukou. Mluvíme o společnosti, kdy muži prostě zdegenerovali natolik, že ani to nejdražší, co mají, svoje vlastní ženy, svůj kres, svoje matky, svoje dcery, nejsou ochotní bránit. A nevěřím prostě, že taková společnost lusknutím prstů půjde do zákopu někde v Polsku, někde na Slovensku, někde prostě, že by vůbec chránili nás. Vůbec nevěřím prostě v takový možný obrat téhleté mentality slabosti a úpadku. Prostě degenerace, doslova degenerace. Já neznám asi lepší příklad degenerace, než je tady tohleto. Neumím si představit lepší. Jestli znáš, napadá ti něco, jako co je takové víc proti nějakým základním lidským pudům nebo něčemu takovému, já opravdu neznám. Nenapadá mi nic jiného. Takže ta situace je beznadějná? Beznadějná určitě ne. Nic není beznadějná. Tak kde ty tu naději vidíš? Jestli Evropani něco uměli, tak uměli vždycky bojovat. Uměli válčit. Tohle na nás nemá nikdo prostě. A Evropa měla vždycky štěstí na silné válečné vůdce. No já věřím, že prostě z plamínku velké války se může vykout někdo, kdo zažehne v Evropě třeba zlatý věk, že to nedopadne prostě velkým špatným, jak se všichni obáváme, ale bude to třeba náš nový začátek jako Evropanů. Pochopil jsem to teď správně tak, že ty počítáš s tím velkým ohněm? Rozhodně. Ale na druhou stranu v tom ohni vidíš tu naději. Ano. Že v tom ohni se ukove to nové evropské železo. Ten oheň toho může ale hodně spálit. Ten oheň toho rozhodně hodně spálí a roky prostě nečinnosti a úpadku si rozhodně vyberou svůj daň. Tohle nebude zadarmo, bude to velmi krvavé, bude to velmi bolestivé, možná, že prohrajeme, ale já jsem životně optimista. Já si myslím, že to dopadne dobře. Evropa má tedy ten, řekněme, východní problém. To už jsme tady řekli naprosto jasně. Vidíš ještě někde na jiných případných frontách nějaká nebezpečí? Nebo je Rusko tím jediným, a to by si se zase striktně shodoval s těmi našimi v úvozovkách oblíbenci v našich takzvaných evropských elitách, že by to nebezpečí bylo pouze z východu? No v tomhle půjdu hodně proti proudu oficiálních míst. Jelikož jsem ten extrémista samozřejmě. Tak ty si to můžeš dovolit. Já si to můžu dovolit. Jelikož jsem extrémista, tak vidím docela problém v trojském koni. V trojském koni, který je vlastně v Evropě zastoupen v milionech cizoetnických mladíků s jiným náboženstvím, když to řeknu velmi kulantně. Nemůžeš to říkat kulantně. Kteří věřím, že prostě v případě nějakého většího ohrožení, v případě nějakého, nechci říct kolapsu, kolaps zní moc tvrdě, ale no prostě, že využijou situace a budou si chtít z koláče Evropy uříznout něco pro sebe. Jsou to lidé, kteří podle mě nemají moc co ztratit a můžou jenom získat. To je můj názor na tohle. Myslím, že Evropa hodně podcenila kontrolu nově příchozích a my vlastně ani nevíme, kdo tady přichází. Nevíme, jaké mají zkušenosti, tady ti Syřani, tady ti
lidé z blízkovýchodních válečných konfliktů. Nevíme, jestli... Severní Afrika, Levanta, no jasně. Přesně tak. Nevíme pořádně, kdo z nich byl v ISIS nebo v nějaké neteroristické organizaci. Protože tady přijde nějaký borec, řekne, no, mě je 16 let, já jsem se ztratil rodičům. S plnou jsem, samozřejmě. Je mi 16 let, ztratil jsem se rodičům a dejte mi být a dejte mi... No, oni řeknou, vítejte v Německu. No. Vítejte, tady máte pás, jste si Němec, Abdullahu. No takže tohle si myslím, že takhle to přesně by nemělo fungovat a vidím v tom jako do budoucna velký špatný, jak by řekla cigánka Jolanda. No. Jak konkrétně si to nebezpečí představuješ? Co tady konkrétně hrozí? I třeba ve světle toho současného konfliktu v Iránu, kdy Irán, nyní můžeme už říct, převzal jakousi tu, nebo minimálně pomalu velmi úspěšně přebírá tu hegemonii, to vůdcovství islámu jako takového, byť jsou to šíité a máme tady většinu sunitů v Evropě a vůbec to zbytek. Ale i Erdogan prohlásil, jak asi jistě víš, což mnohé zarazilo zcela právem, že neexistuje šítský islám ani sunnický islám, že existuje jenom jeden islám. A v rámci tohoto islámu Irán dnes vede a zcela logicky, a kdybych byl musulmanem, tak bych k němu teď taky vzlížel, byť bych byl třeba sunita, bych řekl, dobře, náš společný nepřítel Izrael. Velký malý satan. Velký malý satan, přesně tak teďka Irán, super teda, dobře to tam drtí. A byl bych třeba v tom Düsseldorfu, nebo v Paříži, nebo v Lyonu, nebo kdekoliv jinde, kde mám tu velkou silnou komunitu, tak bych s tím soucítil, sympatizoval bych a ta blížící se velká jednota islámu na evropském kontinentě bude mít určitě své projevy, když se ten konflikt bude rozšiřovat dál, který nám vznikl. No ten konflikt se de facto rozšiřuje dál, víš co, my nevidíme žádné nějaké utlumující, dobrá, vystřelí míň raket, vystřelí míň dronu nebo takhle, ale pořád ovládají tok ropy 25%. No 25% plynu a ropy. Plynu a ropy. Přes ten hormuzský plyn. A tohle se teďka stoplo, takže my v Evropě ještě máme nějaké staré zásoby, takhle se tvrdí, že nemáte se bát, všechno je v pohodě. No všichni známe, jak státy demokratickou ražení zvládají krize. A to tak, že nezvládají prostě, že ať to byl covid, ať to jsou povodně, ať to je tornádo na Jižní Moravě, stát vždycky selže prostě, vždycky, to je pravidlo. A já si myslím, že může dojít k hladu po těch surovinách, přeplácení cen, což zase nakupne ruskou ekonomiku. A bojím se, že to Evropa odnese paradoxně nejvíc, i když se tohle konfliktu neúčastní, v tom smyslu, že naše životní úroveň půjde rapidně dolů. To už vidíme na benzinových stojánech, za kolik tankujeme dneska. Což se promítne samozřejmě do všech cen. Tady na to nemusíte být špičkový ekonom, abyste si neuvědomili, co se stane, když se zdraží prostě nafta, benzín. Základní suroviny plus ještě mimochodem potraviny, protože i hnojiva jsou teď ohrožena těmi blokádami, to má obrovské. Promítá se to do mnoha dalších oblastí, které jsou klíčové pro vůbec základní fungování společnosti. Přesně tak. Takže tihleti nově příchozí Evropané, kteří už předtím na tom nebyli, řekněme, ekonomicky moc dobře, tak je možné, že budou chudnout ještě víc a budou se radikalizovat. No a radikalizace u nich znamená nasednout, jdeme tomu, do kamionu a jít se podívat na vánoční trhy nebo vzít nůž a provést nějakou nerozvážnost. No, což už se teda mnohokrát dělo. Což už se mnohokrát dělo. A to jsou jenom špičky ledovce, které se dostanou do těch médií. Přesně tak, takže já si dovedu představit, že prostě nechci tady vypouštět nějaké, říkám, panické prognózy, no ale dovedu si představit, že ta radikální část by se mohla časem nějak, jak to říct, zorganizovat. Nevíme, jak jsem říkal, nevíme, jaké mají zkušenosti, jak umí bojovat, kdo to je, kdo k nám vlastně přišel a já bych měl obavu třeba, že se zradikalizují, nějak zorganizují a provedou nějakou nerozvážnost, jak se jim povedlo třeba v Gaze. Pak bychom tady ale stáli proti vnitřnímu nepříteli uvnitř Evropy, milionům a milionům, kteří sympatizují s ostatním muslimským světem,
který se nám, protože my jsme ten západ, ať chceme nebo ne, tak patříme do toho politického nebo geopolitického okruhu a Evropa je západ, tak nás zrovna taky nebudou mít z principu rádi, nejenom kvůli nějakým materiálním stránkám, že jim mají dražší život a tak dále, ale také protože zkrátka jsme ten západ, který podporuje Izrael, který stojí za Izraelem, byť odhledněme od hlasů ze Španělska a podobně, a to jsou marginálie. Prostě ten hlavní hlas je, stojíme za Izraelem. Ne, vždycky jsme stáli. Ten je jejich hlavním nepřítelem, víc než kdy byl. Irán, který proti němu úspěšně bojuje, se stává hegemonem v rámci islámu, takže nás, což přímě řečeno i v rámci toho islámského náboženství, pojem kufar, je to stejné co goj, že jo? To znamená něco jako méně cenný člověk, když to řeknu velmi diplomaticky, což jsme pro ně my jako nemuslimové a priori. Jsme kufar. Takže se bude posilovat ta nenávist. Vnímáš to stejně podobně? No já mám na to úplně stejný názor. Prostě to sociální pnutí v nich vyvolá jenom další a další nenávist. Prostě těm starousedlíkům přišli tady lidé, kteří... Jak se mluví o těch znásilněních, oni vidí tu reakci, jakou ten západ má prostě. Oni vidí, že můžou beztrestně obsazovat parky, napadat lidi, nebo beztrestně, nebo tvrdit beztrestně, ale není tam zpětná vazba, na kterou jsou zvyklí ze svých domovských států. Jestli někde ve Švédsku dostane celu s PlayStationem, tak to asi pro pana ze Somálska nebude nějak velký trest. To asi, já myslím, že dojde každému, jo. Jestli vás zavřou v kriminále, jste někde z Nigerie a máte tam, jak už jsem mluvil o tom jednou, máte tam pitnou vodu, kterou splachujete lejna, máte 3x denně jídlo, máte tam posilovnu, tak to pro vás asi taky nebude velký trest spáchat nějakou násilnou činnost nebo jakoukoliv trestnou činnost. Jo? A myslím si, že tímhle prostě jenom pozbuzujeme k tomu, aby byli odvážnější a odvážnější a nezastavili se jenom u takové věci. To je můj názor na tohle. Myslím si, že takové signály, jaké vydáváme, se nám můžou velmi vymstit v tomhletom. Jako společnost, jaké vydáváme signály. Má šanci ta společnost se zavčasu zdůrazňuji, posílit, aby těmto výzvám dokázala čelit? Jak to vidíš ty? Tohle je otázka každého jednotlivce. Tohle... Ne, proč se na to ptám? Ty jsi na Ukrajině zažil silný semknutý národ, který bojuje, ti lékaři a já nevím, tanečníci a podobně. V minulém díle jsme to měli, kteří zahodili své profese nebo odložili své profese a šli do toho zákopu. Tak samozřejmě, ta válka už probíhala. Jo? A tady, ale relativně ta reakce byla rychlá. Tam to nebyl žádný dlouhodobý proces. Tam to bylo, což mě teda taky velmi zaujalo, relativně na lusk prstu. Že netrvalo dlouho a ten národ se skokově semknul. Dokážeš si něco takového představit v Německu, v Česku, na Slovensku? Tahle naše slabost, naše disciplína našich lidí je na jednu stranu naše slabost a na druhou stranu je to naše největší, jak kdyby to slovo, největší... Deviza. Jo. Deviza našich lidí. Na jednu stranu jsme schopni poslouchat prostě do krajnosti politiky, kteří nás vedou do záhuby. No na druhou stranu, když už se objeví nějaký problém, tak se dokážeme jako společnost velmi rychle semknout a velmi rychle reagovat společně na daný problém. Dokážeme ho řešit, dokážeme být obětaví v tu chvíli, dokážeme prostě být akční, když to tak řeknu. Ukázal to ostatně i ten covid. Ať si o něm myslíme cokoliv. Asi někdo... No, víš, co si o něm myslím já. Já si mám podobný názor. To propagandistická kampaň, ale chápu to jako fenomén společenský. Asi si vzpomneš, jak se lidé semkli a najednou všichni šli roušky a pomáhali si. Nemluvím jen o tom špatné, jak soused udával souseda, že on tam kouří na balkóně a nemá roušku na tváři. Mě teda ale nejvíc zaujalo spíš ten covidový odpor, že se zase semkli a šli proti a že nebudeme chodit na ta očkování a nebudeme nosit ty roušky, tak to jako. Ale já vím, jak myslíš ta prvopočáteční reakce, kdy spousta lidí to vnímalo jako skutečně relevantní nebo autentické ohrožení tak. A šili tam z těch trenek ty roušky a tak. Jako. A to byly oba dva tábory, tak vlastně šli do extrému. Najednou se nikdo nějak nepozestoval nad tím, jako
co dělat, nebo tak. Buď jsi vybral tuhle stranu, anebo tuhle stranu. A podle ale toho z nejvyšší rozhodností z nejvyšší rozhodností s dobrým svědomím, že prostě jo, dělám to správně, ať to bylo pro nebo proti. A v tom si myslím, že prostě je, jak jsi říkal, naše největší deviza je přesně v tomhletom, jako umět se semknout, umět tahat najednou za jeden jako pro vás a snažit se z toho vyváznout společně. Ještě se přesunu zpátky k tomu, co se děje v tuto chvíli na Blízkém východě. Ty v podstatě říkáš, že největším prohercem, ten, který prohrává na celé čáře, je Evropa. Ze všech těch možných ohledů. Který faktor bereš v tuto chvíli jako největší evropskou prohru? Ten psychologický faktor spíš, nebo ten hospodářský, nebo hrozící ten vojenský faktor? Co teď si myslíš, že jako je největší prohra, které čelíme, nebo v následujících třeba týdnech? No, to je dobrá otázka. Z toho, jak ty to sleduješ? Z toho, jak to sleduji? Protože nikdo neví. Já bych se obával asi nejvíc z toho přišlapování na místě, které předvádí evropští politici, naše špičky. To mi přijde takové, snad to nějak dopadne, teďka to nějak zvládne, no uvidíme, co bude za měsíc, ještě máme plné zásobníky, ještě počkáme, ještě tamto, toto. A tahle připosranost je prostě, se táhne jako červená niť celým tím aparátem, který ovládá, celým tím systémem, který ovládá Evropu. My už jsme to viděli vlastně ve válce na Ukrajině, jak to začala ta válka a jednalo se o podpoře Ukrajiny. A než to bylo, no tak tam pošleme tam boty. A snad to nebude vadit Rusům, no, snad to nebude moc poslat boty. Boty prošly, jo, tak tam zkusme nějaké zbraně tam poslat, AKčka nebo tak. Pojďme nějaké pušky tam poslat. Tak jo, poslali jsme pušky a to už Váďa zbystřil a říká, jestli pošlete těžkou techniku, udeřím svýma atomovýma zbraněma a spálím evropské města na popel a bla, bla, bla. Což musím říct, že Češi byli první, kdo tam začal dodávat vlastně těžkou techniku. My jsme byli první, kdo překročil tuhle nepřekročitelnou červenou čáru. Poslali jsme tam nějaké, a na ten popud už potom další poslali. Ale takhle se to prostě táhlo. Ten konflikt mohl skončit klidně za rok, za 2 roky. Ale jo? Co se mělo stát? Ale prostě s tím, jak Evropa uvažuje a našlapuje, prostě nechceme ho moc nahněvat. Jako my tak budeme bojovat, ale nebudeme ani bojovat. My se do toho zapojíme, do toho konfliktu, ale zase ne moc, aby to nebylo, aby se ten hněv nesvezl na nás. Taková prostě připosranost se táhne to od politiku. Demokratickou politiku. To je prosakle prostě vším tou společností. Od elit až celoevropský. Od elit až po ty lidi obyčejné, jo. Nesmíme je moc naštvat a myslím si, že tohle není cesta, no, že bychom se měli chytnout, jak říkají Ukrajinci, vajca do kulak a začít jednat prostě za sebe tvrdě, rychle, pragmaticky, tak, aby jsme z toho my vyšli jako vítězové, bez ohledu na to, co tím nějak způsobíme, nebo jako kdyby po roce, kdyby se na Ukrajinu začali dodávat letadla, tanky, rakety a nevím co všechno, říkám, mohlo být konec války a nemuseli jsme řešit tenhle ten problém. O tom jsi přesvědčený? Jsem přesvědčený, skalopěně přesvědčený. Prostě. Takže ta ukrajinská, ta ruská armáda je teda úplně jako neschopná? Ne, to vůbec ne, to žádný případ ne. Ale byl tam ten prvotní šok, kdy si fakt mysleli, že budou vítat chlebem a solí a místo toho dostali olovo a oheň. Jo? Ten šok byl obrovský pro ně prostě. Fakt to nečekal. Pro Rusy, samozřejmě. A postoj Evropy prostě takový, no nesmíme moc naštvat, a zase nejdou dál, ať ještě nezautočí na nás. Výborně to dokladalo ten dronový útok na Polsko, který tam nebyl útok. Jestli vzpomínáš, jak tam vypustili těch 20 dronů, jak tam to... Evropa si hrozně tleskala, jak dokázali, myslím, sestřelit 5 z těch 20, nebo tak nějak, jo? Vem si, nepamatuju. No. Myslím, že 5 z 20, že bylo skore. A hrozně jako, jo, to se nám podařilo, tohle jsme, a tam ten jsme monitorovali a tam toto. Na Ukrajinu letí třeba 500 těch dronů každou noc. Dovede si představit
500 dronů letících na Polsko, oni tu zemi za jedinou noc pošlou do středověku. Sundají veškeré, co tam jde zničit, tak prostě tam zničí. A zase, jak jsem říkal, jaký signál vysíláme tomu Rusku. Oni tohle to udělají a ne, že by si Evropa řekla, tak to ne, teďka za to, že se nám tady posláte drony, tak my uděláme bezletovou zónu. Všechno, co prostě poletí na Ukrajinu, budeme sundávat v blízkosti našich hranic. Jdeme tomu 50 km sundáme. Ne. Sundali jsme 5 dronů a doufám, že se to nebude opakovat. Vladimíre, snad to stačilo. Že ta připosranost je úplně prolezla všemi. Takže ty kritizuješ, zobecněme to, Západ za, ne, že pomáhá samozřejmě logicky, ale že vůbec, nebo pomáhá málo anebo blbě. Rozumím tomu pomalu, správně. Blbě, málo. A kdyby byla ta pomoc masivnější, tak Ukrajina už mohla dávno vyhrát? Že to se taky v těch putinistických kruzích... Co je vyhrát? Otázka je, co vyhrát. Jestli je vyhrát prostě dostat okupanta za hranice, nebo Krym ještě je vyhrát. Jo, to já už nevím, co přesně by bylo vyhrát. Každopádně vím, že by nezemřelo tolik prostě lidí a ten režim v Kremlu už se mohl dávno zhroutit prostě po takové přesdržce, co by dostali na té Ukrajině. Ale tady tím přešlapováním prostě, jo, pošleme, ale zas ne moc, aby jsme ho náhodou nenaštvali, tak tohle nevede nikam prostě. My sedíme na 2 židlích v tomhletom. Na kterých ještě, no? Na 2 židlích, jako, že si nemůžeme vybrat, jestli ta budeme bojovat, nebudeme bojovat, zajímá nás ta Ukrajina, nezajímá, no nás zajímá, ale ne zase moc. A chceme rozpad Ruska, no to si vlastně nepřejeme rozpad Ruska, my si nepřejeme jeho porážku. Že my prostě nemáme jasně danou strategii a bojíme se zamazat od krve prostě, ať to nedopadne špatně pro nás, ale tohle při posranosti to právě dopadnout velmi špatně může. A na druhou stranu vlastně ty též elity, které chtějí pomáhat tomu ukrajinskému národu a strašně vyvěšují ty vlajky. Mimochodem, jak ty to třeba vnímáš, ty jako nacionalista, kdy oficiálně ten evropský, budeme říkat evropský režim, se to děje prakticky všude, v Německu, dnes i u nás, jo, jak se vyvěšují ty ukrajinské vlajky a strašně za ukrajinský národ, jsou strašnými advokáty, tito naši oficiální mainstreamoví potentáti toho ukrajinského národa, té ukrajinské integrity, ale přitom to jsou titíž lidé, kteří sem hrnou jakýmsi ropovodem nebo humanovodem sem neuvěřitelným tlakem hrnou cizorasové, cizokulturní, cizoetnické elementy. To je rozpor sám o sobě přeci. To se ptáš asi toho špatného teďka, protože můj názor na to je, jestli sem přivezeš lidi ze 3. světa v takovém množství, tak potom neočekáváš, že se z tvé země stane země 3. světa. Myslíš, že si zachováš tu samou životní úroveň, že se nezvýší kriminalita? Ne, to samozřejmě, tomu rozumím, v tomto rozporu nevidím, ale že mně přijde neuvěřitelně paradoxní, že titíž lidé, kteří toto dělají a vlastně v podstatě dělají tady tuto etnickou subverzi svých vlastních zemí napříč Evropou, tak strašně bojují jakoby za ukrajinský národ. To zní strašně bizarně a strašně paradoxně. Já nevím do hlavy právě a neumím nějak posoudit jejich pohnutky. Jestli jim fakt dochází, že prostě se to může zvrtnout. Já nevím, neumím ti na to odpovědět, co se těmhle lidem honí v hlavě. A já bych to hodnotil jako prostě klasické demokratické politiky, kteří udělají cokoliv, aby byli zvoleni. Jak jsem říkal, aby se líbili. Aby se líbili, tak, přesně tak. Demokratický politik má prostě v hlavním programu lhát. To, co já vám slíbím, vám nikdo jiný nedá prostě. Zalíbit se všem, když je na tom demokracie postavená. Musím se zalíbit všem, čím více lidem se zalíbím, čím více to naslibuju, čím méně lidí naseru, tak tím prostě budu úspěšnější. Lidé nechcou slyšet pravdu, lidé nechcou slyšet o problémech, o tom, že si nemůžeme půjčovat, o tom, že třeba za pár let, za 20 let nebudou na důchody, nebo to lidé nechcou slyšet. Oni chcou slyšet prostě ty pozitivní zprávy. Jo, jízdné zadarmo a tamto zadarmo. Nebylo to tak trošku tehdy i na Ukrajině, že vlastně, když ti nacionalisté varovali pozor, Rus se na nás chystá,
tak říkali, no, dobře, no, Bůh ví, jak to je. A vlastně ten nacionalismus v té své ortodoxní podobě, který je nyní v rozkvětu od té doby, nebo od té chvíle, co Putin napadl Ukrajinu, tak tam byl v podstatě, řekněme, spíše v podhoubí a nebyl až tak výrazný. Ty zprávy, tak jak já jsem je navnímal z toho informačního prostoru, toto víceméně říkají, že tam byly nacionalistické silné síly, které upozorňovaly na to, pozor, Ivan se chystá, jo? Nebo Voloďa, Putin se chystá. A i ten ukrajinský národ, který ty si tady obdivně chválil v minulé relaci v této, byl takový laxní k tomu. Ano, jednoznačně. Já si myslím, že tohle není o národech, ale o lidech, že prostě... A pak byli vyvedeni z omylu. Potom bohužel byli vyvedeni z omylu a já mám obavu, aby jsme takhle z omylu nebyli vyvedeni my, až se to prostě pokazí a Andrej napodobí Beneše, řekne čau bambino, mějte se tu hezky, přátelé. Já letím. Myslíš, že Edvarda Beneše tehdy? Přesně toho. Já letím. Můj plán, aeroplán. Ano. Nestíhám. Jasně. Ale no, pojď. Ale koblí možná ještě budou. Nerad bych mu křivdil, ale mám prostě takovou obavu. Jako, nás nepočítejme prostě, že nás tyhle politické špičky budou nějak zachraňovat. To je můj názor na tohle. Musí z toho požáru vyrůst nová elita a na to bude se dát potom spolehnout. Co to bude za elitu podle tebe? No, jak jsem říkal, my máme celkem jako Evropani bohatou historii ve vojenských vůdcích, kteří prostě byli schopni, ať už jako vojáci, tak jako státníci. To je nepopiratelné. A já doufám, že to štěstí budeme mít i tentokrát. No. Doufám, že... Ne, proto to nevím tak ztraceně. Jako já si myslím, že stará dobrá Evropa ještě nezemře. Může tento oheň zrodit takové elity, řekněme, z řad dnešních liberálních demokratů a vlastně těch velkých zastánců ukrajinské obrany? Tohle nám krásně ukazuje stav ruské opozice právě. To, o čem ty mluvíš. Zatímco ruští liberálové opozice proti Putinovi jsou rozlezli po západní Evropě, Navalna a takhle, tak ti nacionalisté bojují a umírají. Já jsem neviděl. Historie je dobrá v tom, že se pořád opakuje. Nic nového už nevymyslíš. To je prostě pořád dokola. A jestli tam historie něco ukázala, pak to, že tyrané se nebojí nějakých hladovkářů, nebojí se mítinků, nebojí se hladovkářů, nebojí se prostě bubínkových protestů. A happeningů. Každý tyran se vždycky bojí ozbrojené opozice, která je ochotná jít do krajnosti a která se nezastaví. Co to je do krajnosti? Násilně svrhnout režim. Ochota zabíjet, no samozřejmě. No. Tak, jako jí má Denis Nikitin. Přesně tak. A jeho RDK, jeho ruský dobrovolnický sbor. Přesně tak. Zatímco právě liberálové co pýtají na místě, oni ani neposlali peníze tomu RDK, aby nenahněvali ty Vaňky, co mají doma, aby nemohli říct, vy jste tam poslali dolary a chudáka Vaňku za to zastřelili. Oni se úplně distancují od těch kruhů. Jo? A já myslím, že to jasně ukazuje prostě, co to je za lidi, že lidi, kteří přesně splňují tu definici připosranosti. Nikoho si nenahněvat, nějak proplouvat, nějak doufat v nějaké granty z Evropské unie, hlavně nikoho nenaštvat doma a snad to nějak dopadne. No. Z jakých kruhů se teda bude podle tebe rekrutovat ta budoucí elita, která vzejde z toho ohně, který se blíží? Z bojovných nacionalistů na 100%. Budeme moci počítat třeba i s podporou zvenčí, z dnešní Ukrajiny, z dnešního RDK, Denise Nikitina. To je otázka, jak dopadne válka tam. Předpokládáme, že tyto síly budou intaktní a budou k dispozici. A my začneme mít taktéž problém a my jako střední Evropa, západní Evropa. A tak, jak si to tady právě řekl, ta nová odhodlaná elita, která je ochotna nasadit život a zabíjet za svá
přesvědčení a za své cíle, tak jestli tato nová elita, která se podle tvého přesvědčení bude tvořit v tom ohni, který nás čeká, jestli může počítat s pomocí jiných stejně smýšlejících elit, které už dnes jsou, například na Ukrajině. Já si myslím, že určitě. Mi vychází, že máme stejný pohled na svět, stejný světonázor a to nás spojuje do té míry, že by si troufal tvrdit, že je něco takového možné. No. Znáš v tomto ohledu konkrétní postoje Denise Nikitina? Ne. To ne. O tom jste se nebavili? Ne. Co má, a teď možná tak trochu už i závěrem, podle tebe dělat člověk, kterého myšlenky, které zde a v minulé relaci zazněly, oslovili a který začne brát situaci, ve které se evropské pokolení, když to řeknu takto kolektivně evropsky, nachází, kterého to oslovilo a řekne si tak a dost, já bych rád změnil svůj nihilistický, laxní přístup a chtěl bych se stát takovým bojovníkem, nacionalistou Karlem, jako si ty. Má nějaké možnosti? Určitě má možnosti. Co bys mu doporučil? Takovému tomu bavili, zdravému evropskému muži. To, o čem jsme se bavili, tak neznělo moc optimisticky, ale já říkám... No vůbec, no. Já v tom vidím naopak příležitost pro nás a chci říct, připravujte se prostě. Vstupujte do spolku, jako je třeba brigáda, učte se. Co to je? Brigáda je vlastně spolek s takovou military zálibou, nebo já nevím, jak to nazvat. Já jsem s těma klukama trénoval, oni řemeslu rozumí a myslím si, že kdo by měl o něco takového zájem, tak by to bylo fajn. Kdo nechce podepsat třeba hned kontrakt s armádou. Tam je se co naučit. Určitě bych se legálně ozbrojoval. Legálně bych se ozbrojoval, určitě bych si udělal zdravotnické kurzy, jak nasadit turniket, prostě, jak podat první pomoc svým blízkým, ať když přijde na nejhorší, prostě ať vám pod rukama nevyteče vaši blízci, ať byste mohli zasáhnout. Prostě takovou tu získat to zdravé sebevědomí a potom se naučíte cokoliv. To zase není žádná raketová věda. Vidíš v těch, protože ty nejsi nejstarší, že? Ale už ani nejmladší. V těch svých vrstevnicích, když tak chodíš tím prostorem, po tom návratu z těch bojů, rok a půl si tam byl na Ukrajině. Vidíš tam mezi těmi lidmi kolem sebe, kde vnímáš nějaký potenciál, že by to mohla být zdravá, použitelná krev. Cítíš to z těch lidí, vidíš to na nich, že tam ten potenciál je, nebo to vidíš Potenciál je úplně v každém, jako tam víc ta Ukrajina. Samozřejmě spousta lidí uteklo a takhle, ale když se podíváš, kolik žen se třeba přidalo ze SEU, kolik žen se přímo do bojů? Vím, že dělají zdravotnice, některé jsou přímo na frontě na nule a jako mají obrovský obdiv tyhle holky a každý má potenciál prostě v sobě. Můžete si vybrat, buď utečete jak zbabělci, anebo si řeknete ne, tohle je moje zem a já udělám všechno, aby byla moje. Ta tvoje doporučení, dá se říct asi mladším nebo mladým lidem, aby se zocelovali, aby si získávali, dá se říct, i nějaké základní bojové mužské zkušenosti a mužské dovednosti, dneska ani zkušenosti, ani tak ne, ale dovednosti, tak je potřeba říct a závěrem v podstatě zpětně připomenout, že tyto rady a tato doporučení jim nedává, řekněme, hospodský filozof nebo někdo, kdo to má třeba načteno z nějakých vojenských nebo dobrodružných knížek, ale někdo, komu šlo rok a půl prakticky dennodenně o život. Pojďme se závěrem vrátit k tomu, co ty si vlastně v tom poli na Ukrajině prožil, z čehož potom tvá doporučení a tvoje apely vlastně vychází. Ty jsi mi v těch přípravných rozhovorech vlastně řekl, že jsi dennodenně počítal se smrtí a dokonce jsi byl vlastně ochoten svůj život sám ukončit
pokud by ses dostal do zajetí. Otázka zní jednoduše. Proč? A jak ta tvoje připravenost v praxi vypadala? No, pokud by se dostal do zajetí, tak už by bylo pozdě. Ale než by k tomu došlo, tak právě jsem měl přichystaný granát na tohle, který jsem držel u sebe. A chtěl jsem se odpálit, no, abych tam nepadl živý. Proč? Protože... Proč ten strach z toho zajetí je tak velký u těch Rusů? No nechceš asi, ať ti tam piluje právě nějaký Vaňka, ať řeže varlata nějakým tupým nožem, nebo takhle. Jak jsem říkal, ti Rusové se bestiálně chovají sami k sobě, jako jeden k druhým, jo. A já jako cizinec si myslím, že bych neměl zrovna na růžích ustláno. Ještě nacionalista. Oni by tě denacifikovali. Já myslím, že by myslíš byl takhle, přesně tak. Velmi rychle bych byl denacifikován a nebyl by to zrovna příjemný styl denacifikace. Takže z toho důvodu jsem nosil ten granát, no, pořád takhle u sebe, jako když jsem byl na předku. Ta doporučení tvá, jak jsem říkal, vycházejí od tebe jako od člověka, který, a tak si mi to i vyprávěl, zažil nespočet přímých blízkých setkání třetího druhu s raketami Putinovým. Teď mě to napadlo z toho známého filmu. Prosím tě, popiš to, já si to vůbec nedokážu představit. Jo? No takhle... Ono už to začíná, když prostě přejdete... Jako ta denní rutina, jako fakt prostě pojďme na to, jo? Denní rutina je, že i když si prostě ve městě někde daleko za frontou, tak denní rutina je, že tě v noci zbudí třeba, nevím, 6krát letecký poplach. Trivoha. A prostě... Co si mám pod tím představit? Letecký poplach, co? Rozezní se sireny a my jsme třeba... My jsme najížděli podle scénáře, že samozřejmě všichni opouští kasárna nebo ubikace, nebo záleží daný batalion. Všichni prostě jdou někam na ulici spát. Vezme si karimatku nebo si vezmeš cigarety a čekáš, než to skončí ten letecký útok. Do toho to bouchá různě a to. Ale to je takový ten menší strach. No daleko větší strach je, když si právě na frontě a když to začne padat i arta na tebe a tank na tebe střílet a takhle, tak to už je takové jako divočejší. Ten stres v těch městech chápu právě ty ženy s dětma, že utečou, jako, protože je to vysilující, když prostě pořád vstávají z postele a věřím, že jako rodič bych nechtěl, já nevím, to se děje i přes den samozřejmě, že pustíš dítě někam na hřiště a rozezní se poplach a ty si říkáš, sakra, ať ho nic netrefí a jako věřím, že ten psychický tlak na ty rodiče je obrovský, takže nedivím se matkám s dětma, když prostě odjedou pryč. Pardon? Co se týče fronty, tam samozřejmě taky lítají drony víc, tam se taky bombarduje. No, když jsi v tom přímém nasazení, co si mám pod tím ohrožením těmi dronami představit? Já nevím, jako nějaký, jsou to nějaká hejna, nebo koukáte furt koukáš pořád to mě zajímá. Jsi z toho tak vyukaný, že fakt je doslova vystraší čmelák prostě. tak si z toho všichni se bojí dronů prostě. FPVček, to už má takový zvuk agresivní, takový jak prostě nějaká velká včela posraná. Mm-hmm. A všichni se to bojí, prostě to rychle a když ti to trefí, tak je to definitiva. Prostě tam už je fire on. Ty zhozy z těch Maviků třeba ty jdou ještě nějak vychytat, že... Zhozy, já nevím. Maviky zhazují granáty prostě, že to spadne dolů. A zadné jde třeba vidět, jako, tak to je v klidu. Ale to FPVčko, to je prostě rychle, to má do tebe narazit a nebo vedle tebe. A to jsou ty kamikaze drony, jako přesně jo? Tak. Aha, okay, pardon. A já nevím, my jak jsme měli vlastně úplně to první bojové nasazení, tak sotva jsme přijeli do té rozbombardované vesnice, tak já nevím, po 20 minutách byl první zhoz a měli jsme první raněné. Tam právě ten můj nejlepší kamarád byl raněný, já jsem ho pomáhal evakuovat. 2 jsme tedy měli raněné, část skupiny šla. My jsme šli na takový úsek fronty, kde jsme neměli moc co dělat prostě. A Rusové ho velmi... Co to znamená? Neměli jsme na té frontě co dělat? Nebo jako měli jsme tam co dělat, ale nepřítel moc nechtěl, aby jsme tam šli, tak to řeknu. Byl dobře hájen, takhle. A čas vlastně
družstva postupovala, my jsme se starali o ty raněné, čekali jsme na transport jejich, než dojede. A já jsem vlastně, den si byl kulometník, tak já jsem dostal ještě jeho baťoch plný munice vlastně do kulometu. Kolega si vzal jeho kulomet. No jak odjeli, tak jsme tahli dál přes tu hořící vesnici. A tam už jsme potkali druhou grupu, co nás vlastně měla kdyby navést otamať. A ti nám říkali, kus nás navedli a potom nám říkají, pojďte tamhle po té cestě, je tam vybombený Hammer a 30 metrů od něho leží trup spalený. Tak jak je ten trup spalený, tak běžte lesní pěšinou doprava, lidský trup, tak běžte pěšinou prostě doprava. No tak jsme šli. Fakt ten trup nikdo ho neukradl, trup tam byl, sloužil jako značka, tak jsme zalezli potom do toho lesa. No a různě jsme tam procházeli a já nevím, asi po hodině jsme potkali jak kdyby naše kluky, jak se vraceli, už byli rozsekaní vlastně od min a takhle. Ta dělostřelba byla úplně šílená. To si naposloucháš jako za chvilku, když jsi v tom boji, tak podle zvuku odhadneš přibližně dopad prostě, kam to letí, jestli si máš lehnout, jestli bude blízko, nebo ti nic nehrozí. Kdyby si pořád lehal a vstával, tak to si mrtvý prostě. Podle intenzity toho zvuku, nebo podle toho, jak to jako... Jak to píská, to jak píská. Okay. Jak ty filmy, je to píská, a podle toho poznáš vzdálenost? Nebo jo. ještě jednou jako vzdálenost kde od tebe? Nebo rychlost toho dopadu? Kde od tebe vlastně spadne. Aha. Přibližně. Jako jak daleko, jo? Jasně. Jestli si máš lehat, nebo to je v pohodě, nebo... Víš, to má takový jiný zvuk. Když to letí blízko, tak to má takový jiný zvuk. To si naposloucháš. Tak potom už právě, už nejsi tak vyukaný, že by si furt lehal a vstával, což by tě fakt vyřídilo. Jak já jsem měl ty bagly, tak jsem úplně chcípal. No a narazili jsme na naše kluky, ať už byli posekaní. A to byli ti chodíci. A říkají, jako... Jak chodíci? Ti byli lehce zranění. A říkají, leží tam naši a jsou těžce. Ještě tu vaši hunterkupe, tak nezvládám, víš? Nemůžeme je vytáhnout, jako ať jim dáme pomoc. Tak jsme tam šli. No a všichni posekaní prostě. Někdo míň, někdo víc. Všichni v šoku samozřejmě, bo to fakt je nakryli hrozně. No a do toho nás furt ještě bombardovali, jako to neskončilo. Tank do nás palil, ten tank je zase úplně jiný, ten jak střílí, tak to máš fakt vteřinu na to si lehnout, to ujebe a máte úplně takový šílený zvuk a musí si lehnout jako velmi rychle. Není jak prostě ty houfnice nebo minomety. No tak jsme ho tam začali vynášet kluky a jak jsem říkal, že nechceš vpadnout do zajetí, tak vlastně jeden můj kamarád se kdyby oddělil od té skupiny, on odpálil minu a vzalo mu to 6 cm kosti vlastně z holení, mu to vyrvalo. A my jsme ho nemohli najít, jak jsme furt hledali ty ostatní, oni byli prostě po takovém lesíku porozhazení různě. My jsme vynášeli otamať a dávali na jedno místo, ať potom můžou evakuovat. Přes minové pole jsme šli úplně. Přes minové to jsme až potom zjistili, no. To je dobré zjištění. Ten nade mnou lítal, normálně, že museli bolet křídla. My jsme 2 nesli. Anděl strašný. Táhli jsme ho za sebou, jak nemohl chodit toho, ale ani jeden z nás to neodpálil. A počkej, a jak jste se mohli, nebo jak jste věděli? To jsme až potom nevěděli. To jsme oni vám to nějak řekli. Až potom, až zpětně, říkali, ten se na to díval, kolega jeden, já tu nechci jmenovat ty kluky, pan S se na to díval, popisoval tu situaci, co se tam odehrála a ti mu říkají, že to je minové pole, duračci, že mal jste se odpalili. Do toho drony furt nad náma lítali, tak jsme nevěděli, jestli to bude zhoz, tam nepoznáš, či je dron, jako, víš, jak to nemáš. Mohl být váš, nebo nebo jejich, tak jsme tež nevěděli, kdo nás sleduje, jestli spadne další granát, nespadne granát, takové divoké, no. No a k tomu kolegovi, jak jsem říkal, že nikdo nechce upadnout do zajetí. My jsme měli vlastně zprávu, že FSB bude kdyby dělat kontraútoky na nás. Ruská rozvědka. Ruská rozvědka, přesně tak. A on, jak to potom popisoval, tak jak mu to rozstřelilo ty nohy, odpalilo se, tak si utáhl turnikety vlastně na obou 2 nohách. A po hodině vlastně, když máš ten turniket dělí jak hodinu, tak ti začnou odumírat ty tkáně a z největší pravděpodobnosti o ně přijdeš prostě. A on jak tam ležel v tom okopu sám, úplně ztracený od těch ostatních, tak slyšel střelbu z AKčka prostě, z pušky. A povolil si to, ať prostě vykrvácí, že
ať ho nechnou živého prostě. Tak si povolil ty turnikety, tam máš takové pačky, já nevím, jestli to někdy viděl. A přes vysílačku slyší, dobré, on byl ve spojení, Rusové jsou hrozně dobří na hlušení signálu, jako to pravidelně. Na rušení signálu? Oni jsou fakt na tohle jsou mistři, jako úplně špička. A za zrakem chytl právě našeho velitele, jak mluví na něho a říká, to nejsou jako pidary, to je pidary jako buzera, no jim říkají pidary Rusákům. To nejsou pidary. Tak se to zase utáhl, no a paradoxně s tímhle, jak mu to proteklo, ta krev, jak to zase utáhl, tak si tím, víš, jak kdyby prodloužil tu životnost a zachránil si nohy. Potom byla i, myslím, v Norsku na operaci s tím, dávali mu nějakou umělou kost do toho, takové ty, těžko chodí, ale chodí, jako má nohy kluk. No a my jsme vytahovali ty klučiny celou dobu, teď já jsem to druhého nejlepšího kámoše, co jsem tam měl, furt jsem ho hledal, ti říkal, že přišel o oko, říkám, tak jsem ho hledal, říkám, ten tu bude někde bloudí v lese, nenašel jsem ho, pak jsem se dozvěděl, že vyšli úplně jinak. A jak jsme tahli vlastně toho posledního, co byl jako hodně těžký, já už jsem fakt byl úplně hotový, nikdo nemohl, my jsme ho fakt nemohli unést, prostě jak jsme vytáhli tolik lidí, tak ani nikdo nezemřel, chvála Bohu. A když jsme vytáhli tolik lidí, tak prostě už jsme úplně chcípali, my jsme ho vlekli do toho, furt nás bombardoval to dělostřelstvo, furt tam padlo, jako a blízko padlo dělostřelstvo. I káp by tam valili do toho lesa. Víš trošku k mikrofonu. Jo, pardon. V pohodě. No a jak jsme nemohli, tak říkáme, počkáš tu, mi půjdem pro pomoc, my tě fakt nevytáhneme odsaď, jako. Kluci mu říkají, počkáš tu. A on říká, byl strach, jako, že ho tam necháme, říkal, ne, my se vrátíme. A on říká, jako, dávajte nazad. No a šli jsme prostě pro pomoc, říkám, fakt nešlo unést, prostě to bylo, jak kdyby měl 300 kilo, fakt ho nešlo vysmíkat už, nikdo se nás nemohl. Tak jsme se stáhli a tam jsme potkali právě kluky od nás, co byli přímo medici. A říkají, jako, že jdou na zpátek, jako, že ať ho vytáhnou oni. Tak mi říkají, počkej tady v tom lesíku. A tam byla taková říčka, ne moc široká, ale prostě hluboká. Až to byl tak, myslím, březen, tak jak tálo, tak bylo prostě spousta vody v tehdy. No a jeden z těch výbuchů, jak to bouchlo, já už jsem byl unavený, fakt jsem to nečekal, tak mě to odmrštilo do té říčky. No a na sobě ten broník, že, munici, pušku, všechno. No a spadl jsem do té vody. Málem se utopil, hrdinská smrt utopení málem proběhla. Dostal jsem se hned pod vodu, jako regulárně jsem se začal topit. Nějak se mi podařilo potom nějakého křáku chytit nějakých větví, doplazit se na ten druhý břeh a říkám, tak, a ten druhý břeh se nebombil. Říkám, a tady budou ty ruské pozice, jako tam byly hlašeny ruské pozice, prostě ruský břeh. Počkej, takže ty jsi se přesunul k Rusům? No jako kde měli mít pozice, takhle to řeknu. Kde měli mít pozice. A tak říkám, no teďka jak nazad. Tak jak jsem byl unavený, tak mě idiota nenapadlo. To se tak kroutilo, prostě ta říčka. Takže to říznu přes to jejich území směrem na západ, že se nebudu zdržovat, prostě to nějak obcházet, že to rovnou tak seknu. No, tak jsem si dal ten broník, vzal jsem si do štan, jako do kalhot jsem si vzal zásobníků pár, jeden jsem měl v tom, že, a říkám, no na banderu, prostřelím se na západ, tak jak to má být, dávaj. Tak tam jdu, jak potichočku našlapuju, jestli někoho potkám. Jsi úplně sám, jo? No, úplně sám. A že budeš přes ruské pozice. A že to prostě stříhnu přes ty pozice, idiot. No, duraček. A tak jdu a říkám si na chvíli, Čech, to ty tam? A říkám, potichu. A říkám, co tam robíš? A říkám, no, bliáď, jako, tak jsem mu to popisoval tou svojí hatmatilkou. Tak říká, jako, plavej nazad, a to říkám, já nejdu zpátky do té vody. A říká, jo, dávej nazad, vyjdeme tudma. Takže si znovu do té... A nevtipně, mě vlastně našel pan S, že jsem tam spadl. A pan S, ten tam spadl asi 2 hodiny předtím do té řeky. Toho jsem vytahoval já z té řeky. Tak tam byl hrozně přiklej, jako takový fakt... Břehy, jak to bylo semlete. Tak toho jsem právě vytahoval já z toho. No, tak potom jsme vylezli na druhou stranu, našli jsme tam naše kluky pak. V jedné chatce tam byli a transportem nás vyvezli ven vlastně, tam ať kluci. To je, ještě jsme tam zapadli, tam byl takový mostek malinký a my jsme na takové bugině jeli na tu evakuaci raněných. A on říká, držte se, jako, tam to musíme prosvištět, tam se to, pořád to mydli prostě, kolem toho mostu furt to tam padá. Jako střelba od vojáků nebo nějaké granáty? Ne, dělostřelbou, že to furt krmili prostě tam.
Říkali, tam to musíme prosvištět jak nůž prostě. No tak jsme se drželi, vskakala ta bugina, samozřejmě jsme tam zapadli, jak špatně jsme skočili a zapadli jsme, tak jsme vyskočili ven, začali jsme to tlačit, ten pán dělostřelba jela jak blázen, dostali jsme se ven, odjížděl jsem, tak jsem zamával fakáčem a říkám, bliať. Bliať, co to znamená? Bladě, oni to používají bladě, jak vole, nebo něco takovou, bliať. Jasně, jo. Hej, vole. Jaký invektivu. No, vlastně, tak, bliať. Takže to bylo moje první nasazení, no. Tak to jako, tady toto... To byl že se prostřílíš těmi pozicemi, to bylo první nasazení. První nasazení, okay. Taková úplně hop do vody, ať plave doslova. A to takže doslova. A takže doslova, no, takové divoké to bylo tehdy. Ani jsem si nevystřelil, všichni nás tam posekali, ale říkám, chvála bohu jsme neměli jedinou mrtvého. Ale bylo to divoké, no. Bylo to hodně divoké. A byli nasazení, když jsi ztratil nějaké kolegy, nějaké spolubojovníky? Jo. Co to bylo za akce? To jak nemůžu... Jak to ta nese? Nebo jak to nesl ty? Byli to jako dobří tvoji kamarádi, dobří spolubojovníci? Nebo tam nejsou až takové třeba osobní vztahy? Jsou právě strašně osobní vztahy, aha, protože s těma lidma asi 24/7 a doslova fakt kolikrát spíte na jedné posteli, jak tam spíte v těch chatkách a tak. Takže to přátelství tam strašně rychle vzniká. A třeba jak já jsem se vrátil, tak 2 měsíce po tom mém návratu zemřel ten můj nejlepší kamarád, ten Dancer právě. Ten padl 2 měsíce potom. A dlouho jsem si to vyčítal právě, že jsem se vrátil domů. No? Že jsem, možná, že kdybych tam zůstal, tak to mohlo dopadnout jinak tehdy. Hodně jsem si to vyčítal. No, ale myslím teďka konkrétně, rozumím, ale myslím teďka konkrétně například, že bylo nějaké nasazení a teď se tam byli společně a někteří už se nevrátili. To jsi zažil taky? Mm-hmm. A jak to potom ta jednotka nese, nebo jak ty jsi to nesl? Ukrajinci mají takové, ne pořekadlo, já nevím, jak to nazvat. Plakat budeme po válce, říkají. Tam na to prostě není čas, tam musíte plnit svoje povinnosti a jako co oni řeknou, no jedeme domů, kašleme na to. To nikdo neřekne, máme tam nějaké úkoly splnit a... Ne, jak to dolíhalo na tebe hlavně? No na všechno to dolíhá těžko, jako každý se s tím nějak vypořádává těžko a rozumím. Chápu, jako to máš takovou tu zprostředkovanou zkušenost, co nejde popsat, víš, jak to myslím, já nevím. Jak je skočit bungee jumping? Jo, je to masakr, je to mazec, víš, a to je takové jako... Jasně, nebo vyprávět, nebo popisovat kreslený vtip, no. No, že jako... Těžko se to asi popisuje, no, to jsou takové jako niterné pocity, ale z toho, co jsem vyrozuměl, tak zkrátka vás to všechny zasáhne, ale prostě jedete dál, protože tam je ten boj a to je to hlavní a jak oni to říkají, plakat budeme po válce. No. No, já doufám, že my nebudeme plakat ještě hodně dlouho, i když jsme tady mnohokrát zaslechli, že ten pláč asi bude muset přijít. Je to asi zhruba 20 nebo možná 25 minut, co jsem ohlásil závěr naší relace. Pak jsem ti chtěl jenom na doplnění toho, kdo vlastně těm mladým nebo těm skutečným mužům v naší společnosti vlastně radí, abychom trošku zpětně přiblížili, že to skutečně nejsou věci z knih nebo nějaké hospodské moderlandství a bylo z toho dalších krásných 20 nebo snad 25 minut. Takže díky za to, i když to, jako ano, ty se u toho směješ a já jsem se tu opravdu od srdce zasmál, ale když si to člověk uvědomí, co si tady vlastně vyprávěl, tak to moc k smíchu není. Přesto... Je to k smíchu u stolu, jak si v bezpečí, tak pak se tím vždycky všichni zasmějete, ale takhle to, tam si moc nesměješ. No? Jestliže Ukrajinci říkají plakat budeme po válce, tak ty můžeš říct, ne po válce, ale po svém nasazení se tomu můžeš zasmát, že zpětně je to tak. Bereš ty věci s humorem? No jak tedy, jako ty ztráty kamarádů zrovna ne, no, to je takové bolavé. Ale myslím třeba své vlastní ohrožení a ty své vlastní akce. Tak já jsem se vrátil s rukama, s nohama, mi nic není, jako, měl jsem akorát kontuzi z výbuchu, ale prostě takhle jsem v pohodě úplně, já si nemám na to stěžovat. A s tou pohodou půjdeš potom do těch bojů, když tady ten oheň zažehne, jak jsi přesvědčen? Přesně tak. Za tuhle odvahu ti děkuji a s našimi diváky se loučím. Mým hostem byl český nacionalista, bojovník na Ukrajině, Karel. Karle, díky, že jsi přišel. Já díky za pozvání. Ahoj. Ahoj.